Já jsem Lucie Kunčarová, založila jsem si na mateřský malou firmu Dort Nedort, která neustále roste. Vyrábím plenkový a nejrůznější dárkový dorty a na focení jsem si vzala tenhle dvoupatrovej, ze kterého ale můžu jednoduše udělat jednoduchý jednopatrovej se šapeťákem. Na podnikání mě nejvíc baví ta krásná zpětná vazba, kterou dostávám od všech svých zákazníků a to je ten hlavní důvod, proč v tom pokračuju a proč po té mateřské jsem se nevrátila zpátky do korporace, ale snažím se dělat radost dál. Podnikání je fajn, začít na mateřský. Radím všem maminkám, kteří o tom přemýšlejí, aby se nebáli, a nejenom maminkám samozřejmě, šli do toho, protože stojí to za to. Největší sen, aby mi to podnikání pořád dělalo radost, abych já dělala radost dál, aby mě to uživilo. To je jasný. A abych měla tým lidí, se kterými bude radost spolupracovat. A hlavně mě to furt bavilo.